Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Tak už jsem tu, bíci, po krátký pauzíce, kterou jsem si dal po výkladech pro Skopce. Tak a můžu jít vykládat pro vás. Těším se, těším, páč jdu vykládat i pro sebe, že? Tak se na to mrkneme, co to bíky v říjnu čeká. Zdá se, že budeme potřebovat udělat krok, ale ne po rovině, ale po schodech nahoru. A pozor, ještě tak, aby jsme se nebouchli do hlavy, protože je tam nízký strop. Takže je to skutečně u vás o tom udělat krok do schodů, jako vylézt na další stupeň
ale zároveň tak, že musím být právě teď pokorný. A teď je to, že pokorný, skloněný, že to, proč dělám ten krok nahoru, není z důvodu ega, ale je to z důvodu čistého záměru. Není to ego prostě, je tam čistý záměr. A tudíž nemůže být mojí motivací. Zisk nemůže být mojí motivací. Zisk. Nemůže být naší motivací zisk, přátelé. Ten důvod, proč děláme krok nahoru, je, že nám to dělá radost. Že tím, že mi to dělá radost, tak vlastně ty věci můžu dělat dál. Jo, něco v tom duchu, jakože... No, takže já tam cítím jako pěknou energii. Jenom je tam takový zvěžený prostíček, pohlídej si motiv, proč to děláš. Ne, abys byl přísný, ne, abys byl přemoudřelej, ne, abys byl... No tak jo, radši poslouchej, co říkáš, bude se ti to hodit. Tak, takhle jako to cítím to nejdůležitější z těchto karet. A ještě tam je, že něco z minulosti mě podporuje. Jo? Něco z minulosti mě podporuje, nechci říct tlačí, ale vlastně to tlačí, že mě jako posouvá. Vlastně ono mě to posouvá k tomu, abych to udělal. Ono mě to vlastně nutí de facto. A pokud u vás dojde k efektu parašutisty, tak jak jsem o něm mluvil na začátku, tak pak to bude hodně zajímavý, protože vy spadnete, jakože ten sešup není jakože poletíte dolů, jakože se nebude dařit, ale že to bude vlastně sešup a nakonec to bude sešup, jako když jedete po nějakým převisu a najednou ten převis skončí a vy jste ve vzduchu. Takový volný pád najednou. Tak to jsem vůbec nečekal, že mě čeká volný pád. Ale přitom ten volný pád není nebezpečný. Vy se ho jako užijete. Ale ten volný pád souvisí s tím, že děláte krok nahoru. Dává to vůbec smysl. Ten rační suž ale vymýšlí. Já si tady teď... Rozložím kartičky. Týká se to práce. Především se to týká práce a také toho, že si o sobě něco potom přečtete. A nebo, že konečně si něco přečtete. Radžníši, to by bylo skvělý, kdyby jsi už taky někdy lehnul do té vany a jenom si něco přečet. Mám tam knížku, která mě vůbec nebaví v koupelně. Asi o ní udělám soutěž. Ano, milí bíci, to je nápad. Napište mi komentář. A? Něco k tomuhle výkladu, co vám přijde? Já si vyberu ten nejhezčí a tomu pošlu tu knížku. A? Ale napište tam nějak, jako, já vám pak napíšu jako odpověď. A jo. Takže soutěž pro bíky o knížku. A myslím, že se jmenuje Temná komora. Tak, jo, počkat, ale takhle to bylo. Čas na odpočinek. Bíci, já mám radost, budem zase odpočívat. Ale přitom tady je dost jako lidí. Já nevím, v mém případě je to pomalu rovno zázraku. Jo? Já představa, že tady mám tolik lidí doma, co vidím tady v kartách, tak to mám jednu velkou party v říjnu. No, budu mít vůbec čas vykládat karty. A samý mladíci. Jsou tady samý mladíci, samý mladší, než jsem já. A vstaženo k vám, zase mladší, než jste vy. Takže je tady touha jako a pozor, čistý záměr, o kterém jsem hovořil. Takže ono se to dotýká i vztahu k lidem, ten krok nahoru. A teď mi chodí, možná bydlíte v panelovém domě jako já, možná se, nevím, kdo bydlí teď nade mnou, třeba vás někdo pozve do párty nad vámi, jo? Že vlastně jako kdyby řekl, tak k nám přijď a vy zjistíte, to je pár schodů, to je kousek ode mě, to je tamhle za rohem. Jo, že ten krok může být taky, že se vám otevřou někam dveře. Břinknutí, no já jsem si říkal, že by bylo divný, kdyby se tady neobjevilo tohle břinknutí, které se tady objevilo všem a znovu dotýká se to práce. Ale ve vašem případě to je, že vy zahrajete na strunu lidem díky své práci a zajímavé je, že to nepřinese to, co jste čekali. A že tak tam jako stojíte a říkáte si tak, kde se to jako projeví. Ale ono se to asi neprojeví jako tak, jak jste čekali. Ne. Ale pomůže to v tom, že se od vás odpoutají lidé, kteří vás jako nemají moc rádi. No, a zůstanou ti, kteří vás rádi mají a přilákáte nové
relevantní ke své nové vibraci. Dává vám to smysl? Jo, je tu hodně práce, jo, tomu rozumím. Až vám z toho je jako špatně, kolik té práce je, ale na druhou stranu se vám začínají rodit nové vize. Což mě překvapuje, protože tohle se téměř jako vylučuje. Jak? A mám práce nad hlavou, mám práce jak na kostele a ještě mi chodí nápady, co dál bych mohl. Až mi to přijde divný, jo, že tady to je, že už téměř z toho chcípu. Jakože kolik toho jako mám všeho zvládnout, kolik toho mám udělat a ještě mám dělat něco navíc. No, je tady nějaká božská inspirace. Já se napiju. Je tady božská inspirace. Ale taky mi chodí... úplně teď mi to připomíná jako kartu Voyera. Vy se díváte do budoucna jako voyeur. Ježišmarja, to radši, že to už vykládáš se jenom pro sebe, ne? Ale když se na to podívejte, ne? Je to pro nás všechny. Vy sami dostáváte nějaký vhled a díváte se do budoucna, jako kdybyste byl voyeur, co znamená, ono vás to vlastně jako tankuje. Ono vás to vlastně baví. Ale mně přijde, že to jsou jako vhledy, které se vám budou otevírat. A právě když začnete odpočívat, ano, když si sednete, když si zastavíte a taky, když někam odjedete. Je tady totiž informace, že by si býci měli začít plánovat cestu do zahraničí, něco ve smyslu, nebo takhle, měli si plánovat cestu do zahraničí, jako kdyby oni měli snít a že v tom budete nabírat sílu. Jo, že si dokážu představit, že ležím v posteli a představuju si, že jsem někde na dovolený, že někam odletím, že si tam odpočívám u moře, čtu si knížku u moře a vidím to třeba v Soulu. No? Takže já si to potřebuji představit. A tím, že si to představím, tak v tom nacházím potěšení. Jo? Takhle to může být. A navíc musím mít to vědomí, že se to stane. A? Že to není jenom nějaká jako představa. A to je moje přání. A moje přání se zrealizuje. Vaše přání se zrealizuje. A co moje? Moje se zrealizuje určitě. Takže já se, přátelé, podívám do Soulu. Wow! Nevím, kdy teda. Asi budu muset zavřít krám na chvíli. No jo. Tak. Dopis na cestě. Setkání s milovanou osobou. No prosím vás, dopis na cestě, setkání s milovanou osobou. Nad tím se musím zamyslet. Cesty, ty tady byly, že jo? Tady máme cestu. No, setkání s milovanou osobou, to by mohlo být i toto, zejména pro stejnopohlavní páry, ale nicméně ono to bude fungovat i normálně, je to obecný výklad. Dopis. Máme tady dopis. Přátelé, máme tady dopis. Viděli jste ho? Tady se furt něco čte. Takže ano. A setkání s milovanou osobou. Čtenář. Skrze čtenářství. Skrze knížku. Skrze médium knihy. V knihovně. Setkání s milovanou osobou. Skrz psaní. Textů. Dává vám to smysl? Přijde mi, že to setkání s milovanou osobou je šoupnutý prostě do té knihy. Ne, že se to čtete v knize, ale že se to děje skrz tu knihu. Někdo vás začne vnímat víc pokorně, ještě mi chodí. Že vás třeba vnímal, že jste, já nevím, nadutý. Nebo přehnaný nějak. No, já jsem netušil, že mě takhle někdo vnímá. No, co už. My se ho vidíme příští měsíc. Že jo? Pa, pa.